Je to neuvěřitelné, ale tenhle nosorožec si ustlal přímo na cestě. A tak auta, která by chtěla projet tam nebo zpátky, nemůžou. Protože tady mají zvířata absolutní přednost. Není to báječná věc? Pohovět si, nosorožci jsou unavení, ospalí a chtějí si taky trošku odpočinout. A tak lidi musí počkat. Tak tohle se vůbec nemuselo stát. Kdyby se před více než 120 lety neuskutečnilo jedno velmi těsné hlasování. Inicioval ho muž, který je i po všech těch letech pro Jihoafričany obrovskou legendou. Paul Kruger. Pojďme vyčlenit oblast, kde by mohla být zvěř chráněna a která by zůstala tak, jak ji zanechal stvořit. To byla ovšem ve své době myšlenka, která vzbudila velký odpor. Chránit zvěř, která má být lovena? Vytvořit oblast, kde by se nesmělo střílet? To bylo neslýchané. Jenže, jak to bývá, i věci neslýchané dojdou někdy sluchu. Tehdy to ovšem bylo těsné. Návrh v parlamentu tehdejší Jihoafrické republiky prošel o pouhý jeden hlas. A tehdy přišla chvíle pro starého pana Krugera. Jako prezident mohl vyhlásit na území mezi řekami Crocodile a Sábí Government Wildlife Park. Tenhle název ale nevydržel dlouho. Park dostal jméno podle řeky na své severní hranici. Sábí National Park. To je ona, stále stejná jako na konci 19. století. A původní účel chránit zvěř, aby vůbec nějaká zbyla, se nadmíru vydařil. Původní park se zvětšoval a rostl až do dnešní rozlohy téměř 20 000 km čtverečních. To je, jako byste obsadili polovinu Belgie, anebo celé Slovinsko.